Tak čau, to je tady ke Michal, vítám vás u 55. dílu mojí nekonečné série a v tomhle tom díle, jak jsem říkal minule, ale nakonec jsem to nestihl, bych si chtěl zkusit postavit strom, tam na tom kopci, kde jsem minule kácel ty stromy, jak byl ten timelapse. Já, tak jo, čili tam jsem se dneska chtěl postavit strom, už mám na to jak jste připravený suroviny, mám toho přesně spočítaný, mám tady na papíře údaje, co o to budu potřebovat a myslím, že můžeme jít tato. Jinak dneska máme 27. ledna, úterý, 9 hodin dopoledne, a jestli se divíte, proč jsem v 9 hodin dopoledne v úterý doma, když chodím do školy, tak je to tím, že nám odpadly dopolední cvičení prakticky, takže jdu do školy až na 10:30, což je úplná paráda. Úplná paráda to je, že nám to prostě odpadlo, čiže já jdu do školy na 10:30 a o 14:30 zase končím ty cvičení, takže to je úplně pohoda, že já jdu do školy na 4 hodiny a ještě takhle pozdě. Pán nádhera to je. Tak jo. Čiže já jsem sem všechno přejdu teďka a... Já jsem se tak jo. Stopky vám puštěný. A musíme jít na to. A má bude noc čas, než skočím ještě vyspat. Perlu. Já chtěl by... Už mám to nějak nahlas ty zvuky. No, to už je normální. Já chtěl bych se vám hrozně moc poděkovat za hodnocení k tomu 54. dílu, kde byl ten timer, a právě jsme kráceli ten les. Tyjo, to má teďka nějak asi... Tyjo, 11 lajků a asi jenom 2 nebo 3 dislajky. Jako je to fakt úplně pecka, je to jeden z nejlajkovanějších dílů tady té nekonečné série. To jsem tam vůbec nečekal, jestli vám to bude tak líbit. Potom, jak jsem tam byl zmatený, pořádně jsem nevěděl co a jak. Tak to je fakt paráda, jo. Jako fakt se vám ten díl líbil. A za to jsem samozřejmě ohromně rád, čili bych se vám za to chtěl ještě jednou poděkovat a doufám, že tenhle ten díl se vám bude líbit taky. Jinak právě aplauduji první díl naší survival série z Julie, co jsme začali na tom serveru. Konec je tam problém s tím, že se nám je trošku přeházený obraz, no časování byl problém, ale vy už jste ten díl dávno viděli, co koukáte tady na to. Ten díl s Juliet pravděpodobně plánuji vydat... Dneska je úterý. Čili... Zítra klidně ve středu, že bych to vydal. Asi jo, tyjo. Jo, asi to vydám ve středu, čili to znamená 28. ledna. To vydám nějak odpoledne zase. Tak jo, já ten strom by jsem chtěl někde klidně tady. On není moc široký, nebo jako ten kmen není moc široký, čiže já ho klidně postavím tady, tady je to takový pěkný. Tady zničím tu trávu, to se mi nelíbí. A postavíme to tady. Ty kytky mi tady docela už dlouho vadí, já ho zatím je tady nechám. Zatím mě nějak nepřekáže. Už si to ani půjčím, toho někam pát, snad mě to nepřekáží. Že je dobré třeba tady. Tak myslím, že můžeme jít na to. Čili jak to je? Je to... Strom bude mít výšku 22 jako ten kmen a listí bude na číslo 9, čili 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tady bude začínat koruna, čili já si vezmu listí. Listí asi mlačím orgány, už je to zase tady. Tak, mám označení, kdo bude začínat koruna a čili to bylo 9, čili to je 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Takhle vysoký ten strom bude. A já, aby mě to tolik nezranilo, jakož už jsem skoro mrtvý zase. Jako myslím hodně jídla. Protože mám... A já jsem chtěl hodit tu peru do fakov. No nic, tak to je. Tak jdeme zase nahoru. Já mě to snad mezi tím dohýluji a pak si tam hodím perlu. Tak. Pojď. Perlu. A zase takhle ještě. Takhle bude 4. Takže suroviny co na to budu potřebovat, takže 84 tady těch dřev a 717 asimilačních orgánů budu potřebovat. Což mám přesně vypočítané, takže by mě to mělo všechno přesně vyjít. Pohoda. Aha.
Aha, a 4 mě zůstaly, no tak. Hraje hudba, já ji mají malinko ze slabým, takže... Ještě? Tak. Já musím ještě mrknout, jestli všechno jde jak má. Dobrý, jde to všechno dobře. Tak, teď tady na to potřebuju a od toho to budou 4. Na každou stranu vždycky, čili to je 1, 2, čekat, jsou 3 už? 4. Tak, teďka tady to takhle zaplníme. Něco se děje, já si budu mít za chvilku hovor. 1, 2, 3, 4. Teď tady z té strany, já radši držím ten šíl. Jinak to na ten strom nebudu chtít vůbec rušit, jo, takže teď tady bude už asi na furt. Já říkám mě SMS-ka, ale... Přečtu si až potom, nebo je to něco důležitýho? Dobrý, to si můžu klidně zařídit potom. Kámoš nepíše, čili to je 1, 2, 3, 4. Výborně, se to tady takhle hezky spojí. Tady to se vyplní, tady ten prostor. Tak, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Radši držím ten shift, protože... Jak říkám, už jsem ten strom v kreativu zkoušel, že jako já vím, jak už bude vypadat, ale vypadá fakt luxusně. Pak se na to těším. 1, 2. Tady to vlastně nemusím počítat, tady to začínám od toho. Tak jo, teďka to je 1, 2, 3, 4. Zase. Tady to se vyplní. Chtěl další stak je pryč. To snad ti to přesně vyjde, kurník fit, rád bych chtěl ještě těžit asimilační orgány. Dřevo mě přebejvá, no tak snad třeba přebydou i asimilační orgány, bylo by to dobrý, kdyby mě přebyli. Kdyby mě nějaký zůstali. Tak a máme spodní plochu, takže... A teďka to je... 3, možná se teďka nejsem jistý, jestli jsem začínal tady. 3 tak, nebo jestli to bylo ne, to bylo tady vlastně. Tak, a zase takhle 3 budu teďka plácat. Teďka nebyly to jenom 2. Zpamatuju, že jsem to šáhnul dolů. No to je 1, 2, 3. Tak jo. A já uvažuji, jestli zase neudělám třeba timelapse. Musím, že se vám ten timelapse dost líbil. Takže jo. Teďka to bude jenom takhle nutný plácání nahoru. Jinak budu to chtít vyplněný, samozřejmě. Protože tady to všechno potom budu vyplňovat, což... Já uvažuji, jestli udělám střih nebo timelapse. Přemýšlím nad tím dost hodně jako. A zatím je jako čas, zatím mám nahráno jenom 7 minut, takže... Na stopkách mám teda 7 minut, když budete mít asi 8, protože já jsem ty stopky nepustil hnedka při nahrávání. Já jsem je pustil až po chvíli. Je, mě to dokonce i malinko laguje. A já pak uvažuji, jestli neudělám ten timelapse. Je to těsně láká udělat timelapse, to baví ty timelapsy. I vám se to líbí, i ta hudba se vám líbí, co mám vždycky v pozadí. Čili... Já s tím nemám problém. Udělat ten timelapse, ale ještě zatím ne, ještě si chci s váma povídat. Tyhle, to je fakt pohoda být si takhle. Ve čtvrt na 10 si být doma a točit Minecraft v úterý, ty jo. A vědět, že nejsou prázdniny. To je fakt nádhera. Jestli to někdo zažil, tak vím, o čem mluvím, protože... To mě to snad ještě ani fakt nevíde. Já nemám doplněný ještě ani první patro a... Už jsem skoro půlku spotřeboval, to není dobrý. Jo, tak já jsem to včera počítal. Já jsem to včera nepočítal, jsem vlastně měl... já jsem měl ty statistiky, já jsem si takhle...
options, ne options, ne, tady já přes statistiky jsem to dával. Proto to mám, přesně ty čísla. Tady jsem se nějak zakoktal, pane bože. To už je se mnou chvíli jsem jeden ztratil. Nůžky jsem si nevzal, kudy jsem si to uvědomil, jak jsem zničil ten list. Asi mi načinil gun. Takže já se to naučím používat. Mě. Tak teď jsem to udělal hodně blbě. Teď. No již teoreticky to tam mohlo zůstat, protože... No ne, já to chci mít prostě pěkně vyplněný. Tak, máme jednu část. Takhle a zase to budou tři a pak takhle to furt pojede nahoru. A já už asi vím, proč mě to dřevo předtím... Proč mě to dřevo přebývá, já už to vím. Nebudu to říkat, ale už vím proč. Nebo to řeknu. Já v tom kreativu jsem si tam to postavil jedno vyšší a pak mě tam nevyšlo, nevyšly ty asimilační orgány, že tam vypadalo divně, čili jsem ty čtyři poslední vrchní zničil, proto mě přebývají čtyři. Ve statistikách je to zaznamenalo, že jsem použil 84 dřeva, ale jsem jich ve skutečnosti použil jenom 80. Čili to je ten důvod, proč mě ty čtyři přebyly, už jsem si to uvědomil. Tyhle, to je fakt pohoda, jo, to je snad ještě rychleji než v tom kreativu. Co se teda divím. Tak, dojíst. Výborně. A jdem pokračovat. Bez práce není chleba. Dobré heslo dnešního let's play. Bez práce není chleba. Což je pravda, protože ten chleba by jsem tam bez toho všeho neměl. To já to nemám zasazený. A já to mám dost toho vítu, takže sázet ještě zatím moc nemusím. Tak no. Jak jsem koukal, tak pod farmou byl další golem, čili uvidíme kolik jich tam... Byl tam jeden, čili uvidíme kolik si jich tam naspawnuje za tu dobu, co teďka stavím. Vím, že tam byl jeden, když jsem začínal natáčet. Když jsem šel okolo, tak jsem se tam právě byl podívat. Čili tam byl jeden, takže počítám, že tam tak další dva nebo tři mohly být. A rozhodně časem budeme stavět. Jak druhý patro, o 64 blokovi, čili to počítám, že budeme někde tam v těch místech. Bude to úplně stejný jako tady to, či já uvažuji, že si to možná neudělám za kameru. Je to bude úplně kompletně stejný jako tady to, jako to prostě bude o 64 bloků, veš. Máme od toho spodního bloku, to úplně nejspodnějšího, musíte potom napočítat 64 nahoru, aby vám to fungovalo. Myslím, že to je ta od toho spodního. Ale já už budu za chvilku na vršku. Počka, to mě nějak... Přijde nějaký divný tady to. Já mám pocit, že ještě nemám být na vršku, že jsem teďka měl být správně jeden od toho teprve. A mám jenom to, co se mi moc nelíbí. Či já si sem takhle pásím torče, ať taky něco vidíte. A co mi tady nahoře nic nespawne. Bylo by to nepříjemné. Ups, já se došlo. Já jsem asi udělal chyba, tam dole to mělo být asi ještě o to jedno posunutý. No to ještě můžu posunout kdykoliv, to nevadí. Takže maličko z toho přijde jenom přidám jednu řadu. Jo, nevyšlo mi to sakra, či já jíka musím dolů. A tady to posunout o jedno. Tady? To musím takhle posunout o jedno a takhle do... Udělám teďka v každý řadě, to posunu o jedno prostě. Tu řadu. Čili tady to potom bude až... Tu? A tak dále a pak to vyjde nádherně. A pak nějak vymyslíme špičku, já bych se přiznal k špičku, jsem se ještě nepokoušel vymýšlet. Zatím to nic není, což je dobrý. A obtížnost mám... A tam už je skeleton. Dva skeletony. Ale pohoda je, že tady v tom okolí mýho baráku není nic, tak to je pěkně osvícení. To je pohoda. A jak jenom čas prostě. Máme moje zombie, svoje farma, ještě to nemám hotovo, ještě nemám hotový okraj. To možná teďka ještě udělám. Uvidím, kolik skončí natáčení, ale to možná ještě teďka udělám.
než půjdu do školy teďka. Já jí udělám ty okraje, ale to už udělám za kamerou. Tak a tohle podle mě přesně vyjde a teďka jsou nějaký logy, 16 fps. Zombík se tam spawnuje, nějak skeleton despawn. A dobrý, už jsem srovnal, čili to je v pohodě. Nevím, co se dělo. Ono to možná bude taky trošku tím uploadem ty logy. Přece jenom uploadnout 2 GB soubor není nic moc. Rychlost. Můžu mrknout, kolik to ještě píše, za kdo to bude hotový. Hotový to bude za 135 minut, což je pohoda. Za chvilku budu mít, věřím tomu. Tady tu stranu už mám, ne? Jo, tam už to mám. Pojď. Co se to tam malinko lagne, že to třeba spadne na 25, ale to si myslím, že nevadí. Doufám, že vám to teda nevadí. Že mi takhle ty FPS ptát. A takhle to prostě teďka doděláme. Ale to o to jedno posunu, no. Ono se taky nic nestane. Mě. Tak, je to mi, co se to děje, něco mě tady vyskočilo. Pardon lidi, vyskočilo mě tady nějaký okno, nevím co se stalo. No, prostě mě tady vyskočila nějaká reklama. Zase budu muset asi pročistit počítač. Já ti vám, vás nemusím zatěžovat, naštěstí to nespadlo hra. Nespadla hra teda. To je dobrý. FPSka jsem taky zůstal nějak normálně. Je, yes, pěkně spadnu. Skeleton, to už myslel, že jde po mně. Zlověsně šel k mýmu stromku, což se mi nelíbí. To je za chvilku tady to když... No, tady za chvilku se blížím k vrcholu. Tak jo. Kolik mám nahráno? 16 minut, což je nádhera. Že já to ani nebudu možná stříhat, nebudu dělat žádný timelapsy. Nebo to pojede fakt rychle. Pak to zbývá ještě tak, to vyjde. Doufám, že to vyjde. Ale jo, to jim. No, píš, bude to těsný, bude to hodně těsný. A se bojím, že to nevíte, jak jsem se občas předsvaknul, že mě to tam odpočítalo před ty asimilační orgány, ale ono se mě zničil, či mě z toho nic nespadlo. A to se právě bojím, že tady ty právě mě tam budou potom chybět. Tak teďka o jedno, tři. Tři. Čiže bychom se přepočítal tam, když jsem počítal vejšku toho kmene, že by to přece jenom mělo být 84 dřeva. Je tak to přesně vyjde, že jo? A pak už jenom na to špičku doděláme. Čiže on jsem se možná přece jenom vážně přepočítal. Když jsem počítal vejšku kmene, čili vejška kmene není 22, ale 23. Jaj, prší. Trošku mi to laguje, 20 fps. Což není úplně příjemné. Ale my to přežijeme. Tak trošku už to jak prší, jo? Tak, a já vám ukážu, jak podlečím špičku, jo? Jo? Tak, já se jdu vyspat, ať je den, ať je něco vidět. Pojď, hop. Kam to bude? Dobře. Volně, vyspíme se, přestane pršet. Psi jsou hezky v suchu, za což jsem rád. Že jste hezky v suchu, pejšci. Mojí Míšáka Golíšek. To je parta, panečku. To je dvojka. Míšáka Golíšek. Jaj,
Ukončil jsem ve dveřích. Tak. No, já si myslím, že ten strom nevypadá tak špatně. Co myslíte takhle? Ty vole, skeleton. Tu to je hajzovně. Vypadni z mý fontány. To je moje fontána. Já mám 5 kostí, to je hodně kostí. Tak co, jak to vypadá? Já se mrknu, odkud se mrknu? Já se mrknu tady ze střechy. Pojď na střechu. Teď si uvědomuji, že přesně tady na to mám tady to. No, já si myslím, možná ještě tu špičku bude jedno zkusit teďka zvětšit, ukáž. Pojď hop, na strom. Přesně. Přesně na okraj. Sakra. Pojď hop na strom. Výborně, dalších 16. A jak se dostanu nahoru? Au. No já jsem skoro mrtvý zase. Musím počkat, že jak se dostanu nahoru. No je to 3, já jsem se, že jsem se... Že jsem se přepočítal. Jsme třeba nějak dostat nahoru, já se tam asi takového prostě položím. No výborně. Člověka zkusí zvětšit ještě o jednu tu špičku, jak to bude vypadat? Kaš? To si tady nechám, to se bude ještě hodit. Pojď mi na střechu. Jsem přehodil. Až k nedru... Ty vole! Ježišmarja. Pomoc! Creeper! Ještě aby mě tam zničil, pane bože. Jak teďka ta chtěl luk. On jde po mně? Ty vole, už mě zřel. Creeper mě zřel. Já se tam teďka kašu, jdu eliminovat toho creepera, možná se teďka nejsem jistý, kde mám luk. A tady by tě vždycky jaký měl být nějaký luky, ne? V mobdropech. Šíp mám, či o to se nebojím. Mobdropy. Paráda, vezmu třeba tenhle ten, však to vládě stačí, nějaký šípy si vezmu. A pojď, když mi jde. Já se bojím ho ničit mečem, že on by zas bouchnul. Ale tady proti mě nemá šanci. Kde? Umři. Tak teď umři. Ještě ne? Tak teď umři. Kolik lidí drží proboha? Umři. No konečně. Paráda, já jsem lukostřelec. Robin Hood úplně. Respekt, budu asi nosit ten svůj luk. Ten jsem měl na draka. Jo? Jak jsem to zvětšil, jak to vypálí ten strom. Ale já asi budu nosit ten svůj luk. Ty vole, proč jsem si to zavřel? Tak, uklidím Titan, uklidím mobdropy, ty kosti teda. Šipy si nechám a budu už od teďka nosit svůj luk. Čili to jsou kosti. Luk. A uklidím si rovnou v inventáři, čili 7 asimilačních orgánů mě zůstalo. Nevím sice, jak je to možný. Semeno. Tak. Gunpowder. No ne, ani nejsem, já ho mám podle mě doma ten luk. Vím, že ho mám opravený, to jako vím. Au. Pojď hezky. Do prostředního patra. Au. Dobrý. Ukousel se budu věnovat příštím díle už. To už zase bude něco projektovýho stupu. Paráda. Já ani mi Infinity, ale já to... Já radši nebudu vyskat, když by mě pak nikdy... No, doufám, že je nepraskne, nebo tak budu šetřit. Ale možná vždycky jistota nosí těch šipů víc. Ty, ale ten strom vypadá hustě. Ježiš, tam jsem ještě nechal ten jeden. Teď to tam vidím. Pojď hop nahoru. To bude pod strom, ne? Přesně. Mě to bublo do kytky. Co to je? What the fuck? Co jsi zač? Fialová krysa. Umři. Co to bylo? What the fuck? Viděli jste to? Co to bylo? A i to tady ještě nebylo, až jsem se přišel, jak to tady nebylo. A pak jak jsem se chtěl portnout nahoru, tak jsem se portnout nahoru a pak jsem si to najednou všiml. Ty, co to bylo? Ale viděli jste to, že jo? Že to nebyl žádný bug, když jsem z toho dostal XPčka, čili to byl nějaký mob? Mob to byl. Ne mob jako mob na podlahu, ale mob s B jako bára.
Sklidím nedrvarty. Vyrostlý, výborně. Pojď op. Paráda. Kostka sklizeň. Pojď, dosázíme to. Tohle by se možná taky mohli tu nedrvat farmu upgradeovat. Tak už je tady taky docela dlouho, mám pocit někde od konce října, že jsem ji stavěl. Jo, nějak tak, na konci října, kurník fix. Jo, možná ještě dřív, nebo možná někdy v půlce října. Ej, že jsem ji stavěl někdy v říjnu po praxích a praxe skončily v půlce října. Druhý týden, takže... Ty mu už se dostat. Ne, dobrý, nerozlapal jsem si to, jak jsem skočil. Ho, uklidíme si je. Takže já nemám takhle pery, já se takhle předám místo vody perly. Přece jenom vodu moc nepotřebuju. Ani nevím, proč se sebou půd nosím, stejně jako ty torčky. To časem to tady musím nadizajnovat. Že to tady moc dlouho, ten sklad takhle. Musím ho nadizajnovat. Zapamatuji, jsem vám ho ukazoval. Byl tenkrát, když jsme šli, to vám ho tenkrát ukazoval v díle, když jsme šli na ten průzkum. A našli jsme ty ledy. Myslím, to byl někde 13. díl, když jsem vám ho ukazoval, že jsem ho postavil za kamerou. Tak jsme šli potom tam dozadu. A já se chci teďka mrknout ty golemy. Kolik máme? 25 minut, pohoda. Pak bude pomaličku často ukončím, že vy tam budete být někde 26, 27 minut. Tak se ukažte. Počítám, že by tady měly být aspoň dva. Minimálně dva. On je tady furt ten jeden. Kde je ten druhý? Víc se mají spamovat jednou za 6 minut. No nevíc tak, pojď. Aspoň něco. Pojď umři. Umři ty hajzo. Pojď dáš mě tvoje žlízko. No pojď si pro ránu. Pojď sem. Pojď pro ránu. Pojď umřeš. Teď. Ještě ne, já se na něm akorát ničit ten meč svůj. Takže 1218 tam je. A kolik bude, když ho hitnu? 12. Jo, tak to ubírá jenom jeden, tak to je v pohodě, to klidně od tebe roz... To od tebe klidně budu mát tím mečem. Umři už. Králi ti dávám takový parádním mečem prostě. Umři. To vám furt žije. Dokonce přestaví hořet. Konečně. 5 železa, to ne. Úplně mocná lopata. Tak, dneska máme ty dvě hlíny, já chci, aby to bylo přesně jako to, jako předtím, čili tráva, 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 a vyšlo to nádherně. No to bude vesničaně v těch svých kojích tam. No jest tak. Já uklidit to železo už to fakt pro dnešek asi ukončím, protože se zase blíží pomaličku čas ukončení. Tak mě strašně rychle ubírá to jídlo. Jak to má to železo? To vždycky nebych mohl mít tu vodu takhle. Výborně. Železo to je do drahých kovů. Ježišmarja. Koubok, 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 koubok. Koubok. A to je obsidian. Tolik koubloků teďka mám. Já mám hodně uhlí. Jo, jedna voda, jasně. Železa taky už nemám málo. Skoro 300 bloků. Za to, za chvilku budu moc dělat tak, na ten potřebu 9, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, ještě ne. Za to ještě ne, ale taky za chvilku budu mít dostatek. Tak přemýšlím, jsem byl o víkendu branch minovat, jestli už to je vypálený. Káš? Peče se ještě něco, nepeče, čili ani jsem takhle ještě na branch minoval něco. Kamení jsem tam zase naházel půlku, čili kamení jsem natěžil dvakrát tolik.
Budu sem branchminovat a je to... Já vám to ukážu, která chodba to je. A je prostě tamhle tím směrem zase dozadu. Je to ta druhá chodba. Nějaký diamanty jsem tam myslím našel. Čili počkat, čili dřív z toho uklidit, z toho. Za chvilku budu mít plno. Už mám plno. Tak jdeme nahoru. Vodně. Uklidíme drahé kovy. Drahé kovy, drahé kovy. Paráda. Uklízeno. Ta vypalovna to je fakt pecka. Tak já už to fakt ukončím, teď jsem to tady trošku... Ještě se vyspím. Tyjo, to snad dneska neukončím. Furt je něco. Hop. Já jsem to přehodil. To snad ne. Pojď hop. Tohle bych měl opravit taky brnění. To někdy zase musíme dát enchantící díl. Zatím byl jenom jeden. 36. to si pamatuju to číslo. Zase ho někdy musíme dát. Budu muset opravovat, hlavně. Brnko opravit. Krumpáč možná už taky pomalu zase, já to chci mít co nejlepší ty věci. Čili krumpáč opravit. A budu to. Někdy zase dáme. Nebude to ta v příštím díle ještě enchanting nebude, bude možná v tom přes příštím. Čili to znamená, teďka je 55. 56. zase bude nějaký projekt. 57. by to vždycky mohl být zase enchantící díl. Tak já chci nahoru. Paráda. Ne, už myslím, že tam je další. Tak nic. No nic, tak já vám děkuju za shlídnutí, doufám, že se vám tady to video... Tam je creeper. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Doufám, že jste se u něj moc nenudili, postavili jsme si tady tam nádherný smrček. To fakt vypadá dobře takhle z dálky. A já se s vámi pro dnešek loučím. Děkuju vám za shlídnutí a zase někdy. Ahoj!